tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Coffee Breaku. Já už tady mám připravenou kávu na věštění, už mi tady dokonce i několik minut takhle stojí připravená, což obvykle tak nebývá, obvykle ji udělám a jdu věštit, ale teď tady je asi tak skutečně půl hodinku byla a já z ní jenom vyndám lžičku a sleju ji. Udělal jsem dneska tu kávu trošku jinak i a ve smyslu, že tam bylo poměrně dost logru a málo vody a jak je vidět, nehraje to vůbec roli při tom slívání. Říkám, musím to vyzkoušet, jakou to má roli na to, jaký obrazec to v hrnku zanechá. Pojďme se na to spolu podívat, já vám to takhle ukážu. Tak a já si tady jenom trošičku naklopím obrazovku, abych to viděl i z vašeho pohledu. Tak a zaměřím se na to, co tu vidím. Pořád máme jako dominant, nebo pořád jako dominantní prvek, který máme v období léta. To je vlastně tady ten sloup. Trošku mi to připomíná šikmou věž v pice, ale na druhou stranu, já jsem byl teď nedávno v přírodě s Amálkou a šli jsme tady na parlament nahoru a všiml jsem si, že i tam je dům nakřivo, že stojí nakřivo a teď se mi to tak spojuje s tou, s tím obrazem, který jsem viděl. Nicméně, já tady vidím také nějakou střechu, která je šikmo seříznutá, nebo je to komín. A na tom komíně je jakási žena, já nevím, jestli ji tam taky vidíte, tak jakoby přikrčená, že se chystá skočit a v rukou drží, vypadá to trošku jako ptáček, ale taky to může být lahev. Je připravená skočit, já tam teda upřímně řečeno necítím důvod, jako nevím, proč chce skočit, jestli skáče dolů ze střechy, že neví, jak slíz z toho domu, nebo jestli je na komíně a chce skočit, protože je opilá. To tu ten obrázek vlastně vůbec neukazuje. Je hodně zajímavé, že je centrem pozornosti, jo? Že tady vlastně o ničem jiném takové jako zprávu nemáme. Tady vnímám lidi, nevím, jestli i vy tam vidíte takovýhle, možná se na ně dívají, možná si říkají skočí, neskočí, zabije se, nezabije se. Ale pravda je, že já o ní jako nemám nějaký zvláštní strach. Není mi tady úplně jasný, jestli je to její motiv nebo ne. I mi to chvilku připomínalo nějakou sochu na takovém tom vysokém podstavci. Na vysokém sloupu. A pak tady vidím skupinu nějakých studentů, kteří míří do nějakých hor. Vidím tady i les a tadyhle nahoře je v tom lese na skále nějaký kostelíček. A možná, že tahleta postava je postavou jako korouhvičkou na střížce toho kostelíčka. Na druhou stranu říkám si, proč tam jdou, asi je to nějaký výlet, jdou tam. Je to takové jako putování, i v tom vnímám určitý poklid. Jo, že v tom není, že se tam jako ženou, ale je to opravdu velký zástup lidí. Skoro mi to připomíná poutní cestu teď. A vlastně, když tady mám tu ženu na tom komíně, tak mi teď chodí že je v něčem podobná svaté Eufemii. Akorát, že ji vidíme ze zadu, protože svatá Eufemie tady taky něco má přes ruku. Jo. Akorát tady není to kolo.
A mě to se tam spojuje, protože i já sám jsem šel vlastně jakoby takovou tu poutní cestou za ní, a když jsme měli i dálkový proces. Tak to se mi teď jenom vybavuje, vlastně je i pozdní srpen, začátek září bude, že to k tomu víceméně i vybízí. Tak mi tady chodil Kuks, nevím proč. Možná, že někdo pojede do Kuksu. Takový ty neřestictnosti, tuším, že tam jsou ty sochy. A pak tady vidím slunce, který zapadá. Chvilku mi tady ten kostelíček připomínal vlastně Pantheon na Malý Skále. Jo. Že vlastně i to tak je, jako když se na to podívám, tak by to mohl být Pantheon na Malý Skále, protože ten je taky tak, že, že ta budovička tady je na kraji a pak vlastně na té skále je to opevnění, že to je jako rozsáhlý komplex. No a teď si říkám, co teda ta žena a co to teda v té ruce má. No, vypadá to jak malinký ptáček anebo lahev vína, no. Možná opatrně, když budete líst po skalách na vyhlídku, neuklouzněte, aby se vám něco zbytečně nestalo. Pokud plánujete výlet a ráno se probudíte s kocovinou, asi bych ho radši odložil, než abych se na ten výlet pinožil a pak někde třeba spadnul, protože jsem nebyl při smyslech. Jako... Ještě mi tadyhle chodí v závěsu na konci, a nevím, jestli to taky asi není moc dobře vidět, tady taková holčička, která se dívá někam vzhůru, ale povídá si s tím ptáčkem, možná, že to je ta holčička s tím ptáčkem na ruce, ale že jde vzadu, možná si ji nikdo nevšímá. Něco jako, že když někam jdete ve skupině, tak nejslabší si dejte na začátek, ne na konec. Mi ještě tak chodí, abyste si pak najednou nevšimli, že aha, my jdeme bez ní, ona tamhle zůstala viset na skále. Takže by to mohlo být i něco jako varování pro učitelky, protože tady v tom vnímám takovou třídní jako energii, jo? Třída se vychází na výlet. A je tady i někdo vlastně s batohem. No. Tak pokud se jedná o nějakou organizovanou skupinu, tak si skutečně ty slabí dejte před sebe a ty nejsilnější dozadu, ať to není, že se ty slabí za vámi tahnou a ztratíte je z dohledu a nebudete mít za ně odpovědnost v té skupině. Jo. Nějak mi to tam chodí, že se na to zapomíná. Ještě se teď chci pojít do toho středu, jestli tam neuvidím nějakou informaci. No já nevím, připomíná mi to teď jako mozek. A tady s tou prasklinou, jakože prasklá lebka možná. Takže tady asi skutečně pozor jako na šikmých plochách. Ještě mi chodí, no existuje spoustu jako šikmých skál, jo, kdy jdeme k tomu okraji se podívat a najednou nevíme, jsme dole, jo, že stát se to může raz, dva, tak opatrnost prostě bude na místě zřejmě. A pak mi tady chodí jako hodně dominantní ty dva kopce. Jo, jako kdyby tady to byl nějaký horizont. Takže podle mě to tady někdo z vás určitě poznává. Jako někdo z vás poznává, někdo, to je tak signifikantní obraz té krajiny. Ty dva kopce na obzoru, tady ten pochod těch lidí, tady ta skála s tou věžičkou nebo s tím kostelíčkem nebo s tím zámečkem. To je tak charakteristický, že není možný, až to vidíte, že si na tuhle tu věžbu nespomenete. Že v každém případě je pozor. V každém případě je pozor. A ještě mi chodí pod tím panáčkem, nevím, jestli v něm trošku nevidíte toho Scofily. A vemte si na cestu Scofilu, kdyby náhodou, nevím, hlad. Možná, že tam je nějaký kofein v tom, možná, že vás to nějak spruží, nevím, vemte si ji sebou. No product placement, please. Nebojte. Tak jo, tak takhle, no a já se budu těšit příště, mějte se krásně. Pa, pa, pa.